Pojďme víc do čice, pojďme! Pojďte víc do čice! Jo, tohle, to říkají, že by to Tady jsem je vezl, teď byl to na celý letiště, tak jsem se nechal. Tak si dělal to na říze. Můžeme, ale můžeme, ale! Pojďte být tam, čice! Pojďte být tam, čice, zabereme! Ten člověk mluví bystřičí, hezký. Rozmýšlel, jestli bude vpískat, alebo ne, ale nepískal, no. Ten nemá čím Krásně zahraný, ale výborně, Maris.
Ali děkuju, tak já se tady jednou zhodu, ale jenom jednu. Demáro, výborně! Faktura od Tučka, tak posílám panu Fejtu, jo? Mixovat.
Ale donesla jsem ho, dávala jsem ho to Vojtovi. Děcka spali, ne? My jsme hráli na poslední hovo. Pojď, nehotám. Můj frouzlý nohy. Ale rozhodčí, ale tamhle ho drží a tomu nejde ani nic říct. Tady zastrčení. Pojď, sleduj to! Můžeš si zahrát, Pepi? Jo, tak. Jo. Oh my God.
Viťo, musíme spolu, abyste nebyli všichni na jednu barva na jednu straně, jo? Každý jedí, jo? Jdeme být to, že se prohráme, pojďme! Moc. Jo!
ale zkušejte. A je to. Já se to nebál. Dobře, já jsem otázal. Jeden do Bytovče, já bych šel. Nic, co hraje. Já jdem domů. Kam jsi šel? Píšte. Hele, sedli bude dolů, jo, Jirko. Dobře, přidáte, jo, točí. Já mu to jenom říkám, že pak budeme přidat. No, už můžem, už je připravené. Hodí, hodí, má sedlo! Hodí ho, no? Je pravda, že mi chvíli ten výdám neřekl nešťastný. Sám. On tvrdí, že se to vzal kvůli tomu, že ten jeho švagr je slabý tenis trafů. To nebylo kvůli tomu, že se jmenuje Česnek. Zadu, jo, bacha, hej, hej! Dobar! Bude to na první, jo? Bude to na první, bacha! Dejme, ty máš, dejme. Dobar, bude to na tebe! Na první! Ještě máte vzadu, jo, bacha, bacha, odražený, 17, hej! Vidíš gól aspoň jenom. A jo? Tak jo. Třeba! Hezky! Jdeme do nich, cíle! A je to? Že máme spousty času! Pojďme ale vytočit CD, nevadí, pojďme! Budeme makat, pojďme! Nic nechystá. Pojď! Ale běž do lidi s lidí! Co to bylo, jaký faul? No to je idiot. Tak se na mě nehněvá. Toto, když dal za penáltu. Ne, teď ani ten váš souzal, nic neříká, je mu to jasný, že to bylo. Ale toto nemohl být. Ještě navíc. Jivarych mu tu nohu přeskočil a pak spadl jak... Kdyby nevyskočil, tak mu asi něco udělá, ne ty? No dobré. Pěkně si to povedal, kdyby nevyskočil, tak mu něco udělá. To znamená, že mu nic neudělal, když naskočil. Ale prosím tě. Nech se večer na to podívá, sudí. Čo pískol. Věčně na zemi. Další gol, no co? Věčně na zemi.
Všichni to nějak nezvládáte psychicky, ne? Ty další penalta. Hlavně, že vy to zvládáte. Vy jo? Vy o sobě to zvládáte. Co dělám? Co dělám? Já jsem se rozčiloval, nemusím kalkulovat. Protože to je Google. To je Googlemana, to bylo jedno jedinkrát. Jsi na tom. Ten ti Googlemana, který vole má ruce nahoře. Já ten ze zadu, co ho přistrčil, tak to bylo v pohodě, ne? Kdo ho přistrčil, prosím tě? Já jsi ještě jedno, mám na to určitě to nebo. Kdybys neměl tu slavistickou čepěsili, tak tě úplně mám rád. Že co? Nic. Říkám, že máš by jediný plus, že máš tu čepici slavistickou, jinak nekou. To teda byla penalta sudí, to ti povím. To byl faul? Tak se večer na to pozri, co si pískol. Mal spadnout, aby byla penalta, to je jasné. Mohl, no, ale on tu. No. No. Já jsem taky tam neobjedu, tak tam... Je, zahoď to! Já už se nevyspí. Stradivari, jo. Hej, bacha, tady, bacha! Hej, bacha! A úplně sám, Stevičku! A tu se, pojdu, lady! Jááá! Pojď za mnou! Počkej to, pojď! Zakopni to! No, co ti povedal, že si zahráš? Míky ne, nemůže na nohu. Ten sval zase. A proto on ani nešel do párkrát do běhu, že? Na rychlosti jsi neubil vůbec nic, vol. Penalty nebyly, bylo to 4-1, ale tlačili jsme. A houplo mu, že vás? Pepo? Jo. Ale co hrá o pohár? Před chvilkou jsme se tady o něm bavili, vole, Leoši. Pojď, hej, Víš, co udělal? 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 Víš, co udělal?
75-2-1. Ještě, 85-3-1. Stýmeček, Stýmeček bude hrát. Dobře, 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 na 10. Tak tohle se. To je výborně. Strašně. Dobrý, jo. To bude mít hodně práce pod něm. Jo, jo. Ruka tam byla, do rychy, čo nevidíš, sudí? Jen ho tam tlačí. To je v prdeli. Ale květa může, přesně tak. Na zadě. Já to udělal na hovno. Fauly máme. Faul. Panka by byla smutná, kdybychom jeli sami. Jako pěkný centr, akorát na rovný to dál. Dobrý byl jako 15. Ale pojďme být to tyce, pojďme hrát! Dvakrát nás zařízl. Vždycky ubrečený, ale ty se čípal lístky, vole, co dobou nekecáte. Dál jenom na to. Jirko, ser na to zase. Co koleno, nebo co? Já kdyby jsi chtěl pokop, že já bych přestal sičet, vole. No, na podzim vůbec určitě nebude. To vypadalo hodně divně, co má specialistku. To má specialistku. To má specialistku. Zdravotnicu. Jak to říkal? Jirko, jak to říkal starého volka? Já jsem bych bukví, kde já dělám špice. Máš okno! Zůstaň, jo? Cože? Ty vole, to je minuta odehrána. To se teďka trošku zblázal. Tak se nepovede tady centr, jo? Ty dávám to otečící. Ty byli, vole, tři nahrávky, ty vole! To nejde přece, ne? Předvádíš! Do 6 vteřin, vole! Tak tě vyhodí! Ale máš štěstí, že na příští týden 22 mluve. Štěstí vteří, to máš možná doma, ty vole. Dobrý balon. Jo, zadní. Jo, ty vole. Už byste chtěli mohl došlo. Ze Stevie, ale pěkný. Paráda, to je ono, pojď. Úplně jasný, že to bude tyčit. Máte nějaký velký lák tam? Na tyčce.
tak vám tam všechno nespadne. Ved viac prís. To stačí, ono by si tam nevešlo na tu tabuli, hele, to stačí takhle. Vám prísiera viac. Jako pojď na pivo, už tam se nejsme nejlepší, tak přestaň nekecat pít šovej, jak nebe mít říkat. Máte furt problémy, tak je ty vole. No, ještě počkáme pět let, tak si to řekneme. Ale Joe, vy jste teda, jo, penáltu jim pískni, jasně, za nastřelen, ne za nastřelenou ruku. Ty by si zareagoval, čo? A kde jí umal? Vedu mal při těle. To už je dneska, už se nepíská nastřelená. Ne, nastřelená, tak mal při těle, ne? Tak, ruka ve vápně, ruka ve vápně. Ale když má při těle, tak to neexistuje. To si... Žalujte. Ruka při těle, ruka při těle. A to bylo hodně. Jo. To jo, ale to jeho při těle nebylo. Neviděl, jo. Je karta, no. Vesný. Ještě mu dá po hlavě. Nejsem. Víte, to bylo větší, jak máš zřebeno. Takže budete ty mladý kluky, kdo má ten bládeš, nic, ty vole? Kdo má starý kluky, co? Mluvá je 35. Tam? Co? Já se jenom ptám. Vy máte víc mladých, jak my. No ale za pět let, počkej, to bude mít pěknou jedenáctku. No hele, máme tady přípravky tři aspoň mladší žáky dorost, že jo? To je dobře. Tak jo, tak já hrevím, co? Pojďme ti hrát, jo? Tak spadneme, a co? Pojďme hrát ruku. Jo, protože jo. Co? Přesně tak, jestli jdeš teda hodinu, jdeš do doby. Jako co? Pojď, tam budeme pláce ze Ždírce, ne? Pojďme, Vítky, pojďme! Když jsi říkal, že má mazut pět kol, jsem si říkal, ale mazut je kopat. Podle mě to tak. Když vyjde šel taky kopat knižící, tohle ten přímák, co taky zavizuje. Vidio! A pak tě trefil. Už mě trefil, když to dál tím. Hovada! Hele, Kunda dal málem gola. Další Rožek. Já byl braněnej. Já se těžko bráním. To je kuřelka. Já mám antibiotika, dneska jsem si nevzal. Tak já kde přišel oznámit, že má teda tu nemoc, ne? Co něm říkal? Ty si neměl říct, ne? No, on doktor říkal, jako, že když se nebudu válet, půjdem. Já! Jsem tam pivora tu, ale nesmí pořádku. Vylouskli 4 piva volné. Ty jako dneska nenalíš. Říkám, přesně teďka říkal, že kořálku nesmíš. A jednu, dvě můžu. Tak odešel do hospody, vole, za 2 hodiny mě volal. Můžeme se chvíli měsíc jít. Jirka. Švagr, jo? Švagr jde kopat. Tady posouváš, nám zebereš aut, jo, posuneš po zpátky. Tady je to přesně, když to bylo o metr, tak vyrážíš to. Buď červenou, nastoupí. Napravdu. Napravdu, jak přesně. Jirko Hus taky trpěl. My jsme to viděli. Že tam máš Vojtu, ty vole. A dobře taháč, ne? To blízko! Dobře, a kdo branky, kdo jiný? Kdo ty větší? Já se zatočím víc doleva. Ty vole, ale viděl jsi ten Baník, vole. Ty vole. To jsou blbci, ty vole. Celý zápas byli vole, trošinu lepší, vole. To podají dala úplný hopno, ty vole. Ale víš co, ale třikrát to samý. Nemůže ti říct. Ještě vy je jebete, dívejte si, jak hráli krásně. Ne, ale penalty, ty vole, tři. Čtyřej, kamarád. Ale tak nevíš, co fletičku. Máš čáhodiče, pojď to ještě golma jim dvě chytlo, ty jo. No právě. Na Dominika teda, Maška. Pojďme vytočit se ještě chvíli, pojďme! Pojď.
Pojď, Heavy! Ty to, rychle, jak se vytáhneš? Krev, promiň! Lidux! Odprkni! Boži, mluvíme, jo, moc to otvíráme, mluvíme, pojď! Pojď balón, pojď balón, pojď hrát, pojď hrát, pojď! Druhá! Teď ho vezme znovu. Ty vole. Jsou fauly, ale! Ten je... Jsou fauly! Nego, Leo, nego! Je nabuzený, ten má něco tvrdšího než chlap. Jsou fauly, ale! Kdo to tam řval? Ara. Alička. To má po mamince, jo. A hyena. To stejný? Dlouho nebyla. Ne, ještě. Dobrý, máme. Dobře. Zemišo. Nenechal se vycukat. Dobře, Lurson. Teď budeš. Dobře, Lurson. Říkáš, že jsi taky ty. Ty vole. Teď si nechám poslali dole, jo. Pojď. Teď zase měl celkem.
Dobře, Dominiku. Pěkně, doma. Přijáme, jo? Sudí, pomazí, přijáme. Sudí dolů. Lurie, pojď. Lurie, to. Dobrý, výborně. Výborně, Lurie, to. Děluji, hezký. 62. Co to? Co? Co to? Ti... No teda. A co to? A do sprchy. A co to ošetrování? Ježíši, když pindrata. Tak, ukončený zápas.